Čau lidi, tady je Mephisto, vás zdravím u další epizody z našeho Titan Questu. V minulé epizodě jsme končili tím, že jsme si řekli, že vlezem tady přes ten most a objevíme další část. Takže v dnešním díle se určitě máme na co těšit a máme tady spartianskou cestu, takže to bude zajímavé. Tak, tady máme samozřejmě sičáky jak jinak, se ani jinak nešlo. Ale tady nám nějak dávají ty harpy, prostě pořád zabrat. Tak, jedna by byla dole, druhá bude hned po ní. Tak, výborně. No každopádně blížíme se pomalinku, ale jistě k úrovni číslo 5, tedy 5. Takže určitě hodíme všecko do strangeů a něco do dexterity a... No, uvidíme, necháme to zatím bejt, zatím tam nejsme. No, nějaký nebezpečný prasečák tady to. A nám nějak dál teda zabrat, ale. Vezmeme si tady náš old school look. No, teda nic moc. Na to, že je to old school, tak jsem čekal lepší zážitek. Ale milý je milý prostě. Ale tady máme nějaký... Warhide. To bude taky něco na vylepšení. Plus 2 do armoru, takže to zatím necháme bejt. Ale to se určitě bude časem hodit. Každopádně 11, 18, a ten pak prodáme. Ty zlatý věci já si téměř budu asi nechat, protože si myslím, že to bude nejlepší varianta. Protože se jenom... to bude asi lepší na penízky. A máme výborně, tak máme pátou úroveň, takže se musíme pro ní podívat, jak jsme na tom. To všecko 64, takže jeden strange, no hned se nám to ukazalo hodně. To 68 nám to dá. Tak, výborně, asi to uděláme prostě jednoduše takhle. Takže teď samozřejmě nevím úplně všecko, co se nám otevřelo. 9.24 a 10.24 máme minut, tak to tady ten je. Speed slow, no tak to nám nepomůže. Za to, co nám pomůže, je tohle určitě. Takže pápa. 10-10 to ne, 9-19 taky ne, average, nevím co je. Tady to ještě máme málo. 15, tady to nám přidá 4 cíly, no to hold musíme zatím nechat. To se nedá nic dělat. Armor berem, hned vypadáme líp. Vypadáme drsně. To je místo prstenů. Můžeme to určitě dát pryč, nepotřebujem. A tady máme tu helmu, ale to bohužel nemůžeme dát pryč, jinak přijdeme o téměř o všechny věci. No, takže jsme trošku upgradeovaní. Takže snad to bude i klet. Tady máme skeletony. To je nějaký jednoduchý teda, ale ty lučišníci mě teda znervozňujou. Nějaký dvořebiště tady trošku. No, musíme si dát lůk, protože... je to trošku spravedlivý. Nějaký pán na holení. O! Oh. To jsou ty naše věci, aha. To mi mohlo taky dojít. Každopádně teda ty jsou celý jednoduchý, takže to jsem rád, že... A tady už je nějaký D-Hoplite, takže ten asi tak jednoduchý nebude. Hlavně tady teda máme... docela big problémy, bych řekl, s těma lučníkama, protože bez lektvarů se to blbě nakupuje všecko. Jo, jasný. No, bez lektvarů to jde blbě. Takže mi bude muset takhle nějak trošku utíkat, proto jako srbáci, ale bohužel
Bez lektvaru to nejde, moc dobře teda. No, budeme muset počkat, protože nemáme absolutně žádný lektvar a to není moc dobrá zpráva. A úplně vracet, že by se mi chtělo, to ne. A my se budeme muset teda vydat pak nějak do toho města na něco na málo nakoupit. A dát si něco určitě do životů, protože vidíte, že bez životů to opravdu nejde. Penízky se hodí, to i bez těch životů jde. No, tak ten mám trošku života dál. Mě se tady trošku urovnat. Teď to nepotřebujeme vůbec tady. Mám si tady trošku pořádek. Tak, hned máme trošku víc místa tady. Jsou teda naštěstí nějak extra silný, ale ty lučišníci nám dávají trošku víc čočku, než bych čekal. Takže ty můžeš jít určitě pryč. 28, potřebuje strnit 110. To si necháme. Level 8, no, vypadá to zajímavě, ale skoro nemáme. Bez těch životů to opravdu nejde. Uf. Zase budem se takhle trošku zdržovat. 11, 14. No, tak to jsou nám napřed. A to taky nepotřebujeme. 11, 14. No, 18 je fajn, ale nevyužijem to. Každopádně teda trošku nám dávají zabrat opravdu. Tyhle ty sičáci, co tam je? Teres. No já se tam bojím normálně jít, abych vám řekl pravdu. A mám k tomu, jak vidíte, důvod, protože tady opravdu není problém s ničím jiným, jenom s těma lučníkama. Jak vidíte, tak nám dávají zabrat, ne že ne? A na to, že kolik jsme měli lektvarů, tak bych ani nečekal, že... Au, au, au. No teď na mě stačí, když na mě plivnou. A je po mně, takže se první zkusíme podívat, jestli nám tady nepomůže. The Spartan army. If the camp hasn't moved, do you think General Leon, you'll find General Leonidas there? No to je sice pěkný, ale my potřebujeme prostě nějaký obchod, aby jsme si mohli nakoupit nějaký a vrátit se. Samozřejmě je problém ten, že tady není žádný absolutně... Tady jsem vás nečekal. Jo, tak přes stromek to nejde. Tak, další jsou takhle, hol, to budeme muset dělat takhle, protože já jinou variantu absolutně nevidím. Je sice fajn, že máme lektvary na kouzlení, ale
Ty jsou nám opravdu úplně na prd tuto chvíli. Tady máme nějaký otrávený ptáky, takže to nám taky moc nepřidá. Když jsou takhle rychlí. Jsou jenom jednoho. Když dám jednoho, tak... No, tak přesně tohle se stane. Ale naštěstí teda ta výhoda, nevím, jestli nám to sebere nějaký peníze. Nesebere, no. No to se dá zjistit, 2267. Takže nevím, jestli nám to nějaký finance vezme. Každopádně... Prostě to nemění nic na tom, že nemáme žádný léčivo. A opravdu bez léčiva to nejde v tuto chvíli. Tak pojď, já tě potřebuji zničit. Tady vypijem Energy Potion, ale jak říkám, prostě to není pravý ořechový. Takže se ptám, co by tady jinýho mohlo být. Tak, tady máme sičáka jednoho dole. Že jsme otrávený, už ne, takže ho budeme muset teď chvilku počkat. Chtělo by to nějakou teleportaci, která tady asi není, ale to se nedá nic dělat, máme 15 životů. Aha. Tak, to se omlouvám, to jsem nevěděl, to byl teda trošku fake, ale tak, to se stane. Takže to znamená jednu věc, že si tady trošičku upgradeujeme, vylepšíme si tady ty naše... These shrines, a very few still can. Tady se popovídáme, jestli to jde. Monsters, please, no to já vím, že jsou všude monstra. Každopádně mi potřebujeme teď tady tohle. Takže, jsme první prodá, to je celkem jasná věc. Tohle se prodává celkem fajn. 80. My máme 10.24. Tohle můžeme určitě pryč. Jednu helmu si necháme. 68.64. Necháme si tohle 68. 110 určitě můžeš jít pryč. Manu taky nepotřebuju, nepoužívám. No. Potřebuju. Když tak nechám, a tady ty upgrady si taky určitě nechám. Máme něco málo přes 5000, takže trošku to využijem. Udělám si tady první trošku pořádek. Aha, no tak to se opravdu omlouvám, to jsem nevěděl, že se dá až takhle vyfailit. Každopádně už jsme na to přišli, takže na to zase nebyl takový extra problém. 11.26 je mi tam lepší. Tak tohle s tom. Podíváme se na nějaký swordy, ty by se nám hodily. 13.24 average. Nevím, co je average, abych se přiznal. Ale dost nám to teda... Dost to stálo. Ale to já teda nechci, to já si radši vezmu tady tuhle zbraň, ať nám něco zbyde, protože budem potřebovat i na jiné věci. Štíty. Máme štít 8.16, 8.13, 8.16. Prostě ne. Z toho nic nebude.
Ale teď si určitě nakoupíme teda hlavní věci a to budou lektvary. Tak, 20 lektvarů snad bude stačit na chvilku. Na manu vůbec nepotřebuju, to opravdu není potřeba. Koukám ještě, kolik bych mohl některé věci prodat, ale 200, 800 a 200, no to máme 1200, to je málo. Ale 420, tak koukáme úplně, co myslím, ten nejlepší, co zatím můžeme, tady 623, ale to nepotřebujeme, takže zbraně máme. Teď se potřebujeme podívat ještě na nějaký ty klasické armory, to znamená prstníky, prstníky bych nechal, to není prioritou, tady máme 12, tady tenhle. Hold omezený tímhle s tím, ale myslím si, že to teda takhle bude stačit. Když si koupíme ještě takhle teda. Tak, výborně. Tak, takže tohle to je takhle, ono to není tak složitý, jak to vypadá, jenom prostě zbytečně jsme bloudili a je to škoda, ale tak teď už je to jedno, každopádně už máme, jsme připravený na větší fight, no to je ono, to není moc ono, ale se blbě zdrželi tady těma syčákama. Tady potřebujeme první zničit tyhle ty kostliče, ty nám dávají víc zabrat než. Máme tady truhlu, tak doufám, že tam bude nějaký léčivo. No výborně, teď samozřejmě léčivo berem, podíváme se, co jsme dostali. Berem určitě. No proč jsem tu zbraň kupoval, nevadí, ale tak. Stávají se horší věci. 4,20, 4,20, ale tady ten je Destruction plus 17 do statu, takže určitě berem 9,13. Necháme ty věci takhle zatím. No, ale musím říct teda, hele, kvalitní truhla. Takže tu budou i kvalitní nepřátelé, jak jinak. Protože my nemáme moc životu, takže budeme se teď učet skoro životu. Teď to vylepšíme. Tak, výborně. 15, to máme stejný. 8, 16, tak to necháme. Tam já dolů zatím nevím, no, nevím, jestli tam mám jít. Teď nebudu ten lektvar používat zbytečně. Tak to se takhle vrátíme na začátek. To byla dobrá varianta. No vás tady je ale teda, pánové. Se jako nedomluvili. Každopádně ty tady jako děláš... No, to jsme nechtěli. No nevadí, tam dojdem zpátky. Penízky jsme nepřišli, jak koukám, takže to je hlavní věc. Jsme zbytečně zemřeli, ale to nevadí. Přece jenom ty finance je hlavní věc, že o ně nepřijde člověk, aby tady jako co, pánové. Já první potřebu zničit tam toho, komprendeho. No ale už to začíná být ono, už to začíná mít ty pravý grády, prostě klasický RPG chodičky, takže doufám, že už že se to líbí. Máme nějakého ošklivého liče.
tak tady je to takový trošku hody, ale to vůbec nevadí, penízky berem. You can't carry anymore. Tady vezmem tady ty zlatý věci. A máme tady prsten na 8 strangeů, takže určitě vezmem. Aha, ale teď je teda otázka, tohle teda pryč, tohle pryč, tohle nepotřebujem, tohle nepotřebujem, tohle nepotřebujem, manu pak prodáme, takže to si nechám. Buď obětovat zdraví. Hlavně máme teda 78 statů teď, takže bychom teoreticky mohli... Jo, výborně, tak máme 74. Vypadáme teda, aby řekl hrozně, ale... To snad nějak zvládnem. Hlavně máme tady další hůl bojovou. To jsou věci, které se dobře prodávají, si myslím, teda. Na to takto bude nějak tak stačit. A jdeme teda do tamtěch syčáků. No, tak teď se nám to docela zúročilo. Přišli jsme o nějaký věci, párkrát jsme zemřeli, ale vidíte, že se to občas vyplatí. No to je jako že je smrt dobrá, to zní divně, ale... Zajímavý ho nedal. Tady ten taky ne. Jsme si jako, au, jsme si jako nedomluvili, pánové. Ale já si s váma poradím. Zemřel víc než dost. Každopádně já nechci tady takhle... Ta klíč je zabitej, to je fajn. Ty zemřeš teď. No ty dvě zbraně je určitě velká výhoda mít tak plus minus na stejný úrovni, takže víte, že se to vyplatí. Jenom by to chtěl, aby jsme střelili třeba trošku rychleji, ale... Hoplite, já stejně nevím, co ten hoplite je. Vidíme, co jsme dostali. 15, 20, nechci. Potřebuji zbytečný pro mě. Ale... Co jsi tady vzal kde? Kamarád. Ale máme tady další truhlu, tak doufám, že tam budou taky nějaký hilt, beru hned. You can't carry your inventory is full. 12, nepotřebuji. Chci si pojádat ten buckler, nebo jen štít. 8. 16. Je prostě moc dobrý štít, anebo nevím, co děláme špatně, ale to je jedno. Pokračujeme dál. No, hurá, už tady máme čumínky. Což jsou určitě taky nepříjemný nepřátelé, ale přece jenom vidíte, že ty se dávají lépe. Ale to prostě dělali ty lučišníci. To nedělal nikdo jiný, jenom ty lučišníci. Ty prostě nám dávali zabrat. A bylo to celkem znát. Máme rány, tak si dáváme už celkem v pohodě na jednu ránu. Maximálně na dvě. Ale postupujeme a to je hlavní. To jsou ty klasické harpie. A ty už nám taky nedávají tolik. Zabrat jako předtím.
Takže určitě se zdokonalujeme, každopádně ty dvě proměny si dvě nebo to se hned kouknou, vydržte. Dvě smrti nám teda dali trošku jako lekci, že to nebude taková procházka růžovou zahradou, jak se začátku zdálo. Ty satyrové ty by neměly být jaký problém. Tak, každopádně, hle, co ty tady? Už na mě neutočíš, kamarád. Každopádně tady ještě někde mě nějaká cesta byla, jestli se nepletu. Nepletu, se omlouvám. Každopádně teda, budeme mít, máme nějaký 5,5 levelů. Což je určitě fajn, ale, ježiš, kam vy utíkáte? Čekejte. Satyr Brute. Nějaký bruťák tady. Jo, to bude tady ten zase. Tak jak jsme to dělali poprvé. Není rychlej, takže je to v pohodě. Ale teda výdrž má. Že se na to vyprdnu. Přijdem asi o pár lektorů, ale to se dá zvládnout. Máme pořád 16 lektorů. No tak pojď ty, kamarád. A už seš můj. No, kurá. Jo, tak. To nám toho moc nedal. Každopádně máme tady konečně nový štít, takže... Ten určitě pak vezmem. Ale máme tady noc. Ale to nám vůbec nevadí v dalším pokračování. Tady teda bojujou proti sobě, tak to ať si bojujou, to po... Mě nějak... Vůbec nevadí. Hele, tak už jsme ve spartianském městě. Hurá, dámy a pánové, jsme tady. Já jsem za to moc rád. Spartianský válečný kemp. Tak to jsem moc rád. Protože jsme konele, tady máme. You have no more room. O, Brute Armora. No a teď je samozřejmě to dilema, co prodat, protože... 11. Proč mám tady 11? Nevím. Tady taky nevím, proč mám tohle. Každopádně ten Brute Armor si já milerád vezmu. Tak se podíváme, čem by... No, to vypadá hrozně to. Sorry, ale to necháme tady ten. No, a jsme teda ve spartianském městě, takže jsem za to moc rád. General Leonidas. I told you, he's in the camp. He stands by... A já se chci podívat na tamtoho, jestli teda za to něco dostanem nebo ne, protože jestli jo, tak by to bylo určitě fajn. Měli bychom teoreticky za to dostat nějaké zkušenosti. Protože jsme došli vlastně až sem. Zkušenosti, no, tak... Trošku pozdě, ale přeci jen. Nevadí. Jsme dostali zkušenosti na prd. Každopádně to ničem nevadí. Podíváme se teda, jestli tady ten nám něco umožní. Found them, huh? I wish I knew where all these satyrs and centaurs came from. Spartans will handle them, though, if anyone can. Tak nic, nevadí, takže se vydáme zpátky do toho města. Trošku tam asi nakoupíme. A já si pro ten dnešek myslím, že to tak plus minus bude stačit. Opravdu dalo nám to docela zabrat, absolutně jsem to nečekal.
že by to mohlo být až takhle drsný. Každopádně zvládli jsme to celkem přijatelných počtech úmrtí, ale to se holt stane. Myslím si, že to není poprvé ani naposledy. Respektive ani podruhý ani naposledy. Ale se holt, jak říkám, nedá nic dělat. Tady si popovídáme. Hold it there. No civilian gets in to see General Leonidas. No, výborný, especially when he's in the Council of War. Well, look. A particularly normally you'd be out of luck, but if when you've returned to me only when you've killed it. Return to me only when jo, you've killed. Jo, koho mám zabít? Jsem nějak jako ne. Ježíš, vás tady je, pánové. I tell you, stranger, we know not where they are. It's true they may be. I've been in wars. If this plague of beasts persists, soon the only. I'll tell you. This is the time for here. I can't wait to start the fighting. The old soldiers. They. I can't wait. Jo. Tak to bylo fajn. Každopádně máme tady toto, využijem to. Máme tady portál konečně. To se nám určitě hodí. A ještě tady si musíme pojít na nějaký ty obchodníky. Něco málo prodáme, ale nevím teda, to je voják jenom. Tady nějaký obchodník je teda, snad jo. Ale ono je to asi teď tou nocí. Každopádně my se teda ještě vydáme do Helosu. A já už si pak myslím, tady ještě něco málo nakoupíme, prodáme. Tady si pokecáme, já prostě nevím. These shrines are ancient. To je furt stejný. To je tady ta ukecená. Tady to asi nebude o moc lepší. Monsters! No, to víme, že jsou všude monstra. To nám. Good morning, Fred. Každopádně 746 prodáme. 14 pryč, 472 pryč, 89 pryč. 15.31, to jsou věci, které... 17.39 pryč, to určitě můžeme dát do háje. No a máme... O! Oh. A máme nějaké penízky. 4000. Mám 4,20 plus 17, no to mám lepší, sorry. Duky necháme určitě stranou, ty nepotřebujeme. Respektive potřebujeme, zachránili nám několikrát už život, ale potřebujeme nakoupit lepší věci. Braně si myslím, že taky máme dobrý takhle. A teď nějakej 20, 20, no. Jsme si moc nepomohli, každopádně já si teda myslím, že takhle to asi zatím můžeme nechat. Vůbec to není špatný. Tak, 30 lektvarů si už myslím na nějaký pátek bude stačit, takže já se pro dnešek s vámi rozloučím. My budeme určitě pokračovat v příští epizodě, kde teda budeme pokračovat z toho spartianského válečného kempu a my se uvidíme u příštího dílu, takže pokud se vám toto video líbilo, tak mě můžete určitě podpořit komentem, odběrem, lajkem, budu rád i za nějaké připomínky, rady, tipy a u příštího dílu se uvidíme. Tak jo lidi, mějte se, čau čau.